No, zmáčkni si spojku. No, nastartuj si to. A v klidu. Jedničku si dej. Musíš zmáčknout spojku. Nepouštěj ju. Nepouštěj ju, zmáčkni ju. A hnedka budeš motat, jasný? No, motej. V klidu. Už to rovnej. No, přidáš si trošku plynu, pak povolíš plyn, zmáčkneš zároveň spojku a dáš dvojku. Tak víc plynu, spojka, úplně na dojazd, dvojka a jdem. Super. Motat. Dobré. No, v klídečku. Zmáčkni si spojku a brzdi. Trošku brzdi pomalý. Jedeš na dvojku. Tak jeď. Toč. Dej tomu, ať to hrabe. Čuž na čes. Mohl tomu. Jo. No, dej tomu. No, dobrý, stačí. Tak a motat. V klidu. A pomalý. A jedem už na místo, jasný? Spojka, vyřáď nebrzdí. Říkal někdo, abys brzdil? Dobrý. No, tak popojedeme trošku dopředu.